16. května se bude hrát další z regionálních turnajů EON Junior Cupu 2015. Bude se hrát v lázeňských Karlových Varech. Ten turnaj se rozlosovali sami pořadatelé. Marku, do jakého systému a jak? Tentokrát tam bude 16 týmů a očekáváme 4 skupiny po 4 týmech. Já si myslím, že už za námi běží grafika, kde můžeme vidět, jakým způsobem byl turnaj rozlosován.